Dobrý podvečer. Většina účastníků, aktivních účastníků této konference nebo série přednášek věděla přibližně, co se stane, na rozdíl od vás, kteří jste byli v očekávání. Já jsem se podvolil k tomu, že se snížím na vaši úroveň v rámci svého vystoupení. Nevím tedy, co se stane. Jako první věc je, zdali toto dobře postavené divadlo funguje opravdu tak, jak ho zamýšleli, a to bez reprodukce hlasu, tak, aby mi bylo rozumět i nahoře na balkoně, kde jsem strávil většinu této konference. Jak to tam vypadá? Dobrý, jo? Je zlá. Takže tohle je pojistka, kterou jsem si objednal, ale je možné, že ji využiju jenom ve chvílích nejintimnějších. Ve chvílích nejintimnějších. Tohle nebyla nejintimnější chvíle. A to proto, že ty nejintimnější chvíle budu chtít doplnit ještě o světelnou změnu vůči zbytku představení, které jste dnes mohli slyšet a zhlédnout. Já se věnuju... Děkuju, to je malá ukázka toho, jak to pak bude vypadat na těch nejintimnějších chvílích. Možná bych ocenil klidně ještě víc intimnosti ze strany osvětlovače, klidně zrušit všechno ostatní a vidět pak jen mě. Ale ne teď. Teď mám takovou touhu, protože si osobuji svých 15 minut, jako je měli ostatní, a klidně to i přetáhnu, jak je mým možná vámi některými známým zvykem, takže já bych si rád posahal to prostředí nejdřív, ve kterém vystupuju. Je to příjemné prostředí na dotek. Jediné, co mě tady znepokojovalo na pohled celou dobu, je tady tento koutek. Jo. Já nevím, jak to působí na některé z vás, například nehodlám tady kritizovat něco, jo? Jenom... Snažím se být korektní, nicméně. Zaujalo mě toto sousoší. Vlastně jsou to sochy písmen, že? Nejsou to sochy, které by byly autentické, co se týče významotvorného tvaru těch písmen. To se jistě shodneme, snad nejbližší samo sobě je toto té. Ale není to tak úplně té. Možná jsou zde starší ročníky, kterým stejně jako mě tato pravá část z pohledu publika pódia evokuje doby předrevoluční. Doby protknuté studiem azbuky. Toto S. Toto H. Toto. Nevím. Tohle to, proč možná, já vím, že to špatně drží ty háčky v tom, jo, budu opatrný. Ptal jsem se. Toto mi zase připomíná protitankové zábrany, které znám z některých amerických filmů. Možná je to vše přemostující zákoutí. Zajímá mě, vy víte o přítomnosti těch silonů, že? Jsou tady. Můžu to potvrdit teď zblízka. Bez rizika, nepotřebuju k tomu ani mobilní laboratoř. Natož zběhlého biologa evolučního. Jsou tu silony. Zamýšlel jsem se, proč jsou to silony.
Silon, ač silný, vidět téměř jej nelze. Ale vy stejně víte o jejich přítomnosti, že kouzlo je pryč. Použili polystyrén. Polystyrén. Lehký materiál. Lehký tak, že i Silon jej unese. Mezi námi problém, já jsem trochu technolog taky. Oni mohli použít mnohem tenčí Silon. Silony jsou opravdu nomen omen materiály, takže toho snesou hodně třeba rybu, jo, která se zmítá. Tyto silony, na ně se zavěšují tyto polystyrenové sochy písmen, kde nejtěžší součástí téměř je tady to závěsné zařízení. Podobě kutu hodného do dřeva a dalších pevných materiálů. Proto tam špatně drží. Vzhledem k tomu, že šlo o iluzi vznášejících se písmen, klidně je mohli udělat ze dřeva. A nemuseli se bát, že jim do příště nevydrží. Takový polystyren náhodou, existují náhody. Já jsem tady už, nebojte se, organizátoři, jo? Nejsem dílem náhody. Jak řekl Orkovácha, sice si to nedovedeme vymyslet, ale umíme to dokázat. Nebo naopak. To je dost intimní, protože Orko je mým přítelem. Blízkým přítelem. A mě na něm vždycky zaráží to, že ten můstek, můžu teď poprosit, jo? Ten můstek mezi biologem a knězem vždy byl tak úzký, možná jako Silon. Orko musí se stát provazochodcem, aby ty dva světy spojil. Aby jednoho dne dodal sobě odvahy a už nahý od všeho vědění vydal se těch pár kroků přes Silon napjatý či volný na druhou stranu. Na stranu povolání, ze strany zaměstnání a oba světy spojil. Jednoho dne tu bude stát sklízet standing ovations za to, že nabral odvahy. Bude tu stát on, nahý biolog, nahý jak na Da Vinciho skicách, nahý jak ony sochy, nahý jak žena s dvěma prsy a těm prsům porozumí. Tak. Dobře, já bych se rád vrátil sem k tomuto koutku. Pokusím takhle rozvířit jemně, vnést jistou dynamiku do tohoto TEDxu. Ale to není dost, že? To nestačí. Na tom se shodneme. To nestačí, že ne? Ne, to nestačí. Řečnická otázka, která přesto vyžaduje jako souhlasnou odpověď. Ano? To určitě nestačí, mě by to nebavilo. A je to jednoduché, proč to nestačí. Protože já stojím tady a vy sedíte tam. A tady se celý den jednosměrně, až na jednu výjimku, vzpomeňte si, kdy
tamhle v těch místech seděl odvážný muž, připojil se ke slečně a zaspíval. Až na tu jednu výjimku, zde informace proudí jednosměrně. A mohou tu vznikat také frustrace. Některé z těch frustrací byly zaznamenány... ...offline Twitteru. Já jsem tedy staromilec a jsem vlastně nepřítelem všech aplikací a... V životě kladu si zase. Děkuji, to je krásné. Budu to nazývat řeznářku. Vybral jsem si tři nejinspirativnější pípnutí. Chtěl bych se jít s někým plazit do parku. Tak poprosím, ve básni. Chtěl bych se jít s někým plazit do parku. Napříč záhony i po betonu. Chtěl bych se plazit a v malém pohárku mít elixír mládí. Ta myšlenka mne svádí k tomu činu. Ale jsem sám, proto píšu na zeď nářku. Jářku, kdo se ke mně přidá, když jsem se nepodepsal? Další, teď to uděláme naopak, já řeknu vlastně do mikrofonu tento inspirativní příspěvek na hlas, ale potom se pokusím využít celé jeviště, tak mi prosím nezhasínejte, protože byste měli jenom takové zlomky ze mě. Tento papírek nemusí být podepsaný, protože zní, chci, aby tady, tři tečky. Já to zkusím, jo? Že se to natáčí a ptali se mě předem, jestli budu hodně se pohybovat po pódiu, tak já to pokusím se to udržet někde. No. Tady, připravte si zubmy. Chci, aby tady, i když postavím se zády, chci, aby tady, právě proto, že postavím se zády, chci, aby tady, ve vašich představách, sklíčila postava. Chci, aby tady ta postava vstála, na mě namířila v nady, vám ukázala záda. Tak, abyste mi záviděli, že jenom mě má ráda. Vidím, že mi závidíte. I když, a pakliže, mi nevidíte.
představa a možná právě ona dělá člověka jealous. Proč právě ode mě to chtělas? Abych se ti na ně díval. Těch vnat jsou vlny. Těch vnat je příval, které oči mé nezvládnou. No. Chcete to vidět taky? Teď otočím tě na diváky. Jaký pak štráfy, saky, paky, kurňa, vem se, nechce. Taková osobnost neotočí se lehce, pakliž člověk není diktátorem. Mohe. Otoč se. Otoč se, ty mrcho. Tak se otoč, ne? Nechce. Ani nejstrašlivější diktátor. Pan Zajíček. Nedonutí tuto chladnokrevnou dívku, aby se otočila na vás a ukázala vám to, co všichni toužíte vidět ve svých představách. Jsi nezajímavý. Zajíkám se touhou poznat pana Zajíčka zevnitř. Jeho srdce je kámen. Vytval jsem Hitlera a našel trilobita. Miliony let v jednom těle. Od přírody vyvrhele. Miliony let v jednom organismu. Na konci epoch a všech izmů, ptám se znova, stejně jako vy se ptáte, Bůh ví, pokolikáté, jak to je a co chceme, co nechceme a jsme si tím jisti. Vždycky si kladu otázku, nakolik se od někoho liším a proč. A proč, když si tu otázku tak často kladu, tak často zapomínám na odpověď. Já chápu všechnu chybu, zradu. Chápu celou řádku chyb a zrad. Chápu odplatu, pomstu. Všechny je chápu. A stejně pořád tápu.
Bojím se položit si otázku nejvyšší. Existuje něco, od čeho se neliším? Něco, co je úplně stejné jako já? Něco, o čem by nešlo říct, že jsme dva? Něco, poslední inspirace. Ojedeš mě? Však podepsán je TEDx. Nejtěžší úkol ze všech. V rámci TEDxu, ač nakonec, však o sexu. O sexu s TEDxem. Doma to neřekl jsem. Doma to neví. Netuší ani, kde právě jsou. Na TEDxu. Tohle není jediný TEDx na světě. Přišel jsem jako úrodná půda. Meliorován. Cestou žlutým autobusem. Melioroval mne tam film. Už i sluchátka mají žlutá. Melioroval mne tam film o exorcismu. O spoustě možností lidské existence. Řekl jsem si, no, všechno je možné. A s tím přišel jsem do Reduty. Ano, to je ta Reduta, která ani nedutá, protože mě celá chce vojet. Víte, já vám nevidím do tváří. A to mě strašně osvobozuje. Já jenom vnímám ty radiace. Vaše myšlenky jsou jako míza. A já bobtnající hlíza. Chtěl bych říct uprostřed. Obklopte mne. Přibližte se. Čichněte si. Víte, kde jsem. Jsem tady a teď. Teď. Sex. Teď. Sex. Jo.
Teď sex jo nebo ne? Uf.